Thank you.
znovu spojená dvojice Robert Čonka, Klára, chce se mi říct Schillerová, ale už víme, že Hlaváčková. Vítězové třídy 7. Klára teď trošku lituje, že si nezavřela okýnko, protože dostala parádní postřih vítěznej. A vrací se nám na vítěznou vlnu. To je vítězná dvojice ve třídě 7. No a v té třídě zůstaneme.